Dobrý den, vítám vás v krátkém průvočním videu na hru Left 4 Dead 2. Toto velmi úspěšné pokračování hry Left 4 Dead od vydavatele Valve je v žánru akčním a postapokalyptickém prostředí. Obsahově se tedy tato hra odehrává v prostředí, které je plné zombí a vaším hlavním úkolem je přežít. Aby to pro vás nebylo ale tak obtížné, nebudete přežívat sami, ale rovnou ve čtyřech lidech. Ve hře si budete moci vybrat, za jakou postavu přesně chcete hrát a ostatní postavy jsou ovládány počítačem, případně vašimi přáteli, protože lze tuto hru hrát jak v kooperativu, tak i v multiplayeru. Na začátku vaší každé mise budete mít k dispozici nějaké základní vybavení, se kterým si budete muset vystačit. Vybavení obsahuje jednu velkou lékárnu, se kterou můžete buď vylečit sebe nebo svého spoluhráče. Další věc, kterou budete mít k dispozici, je buď obyčejná pistole, anebo nějaký z ručních zbraní či předmětů, jako jsou například sekery, katany, anebo dokonce pánvička. Vaší nejdůležitější zbraní je takzvaná primární zbraň, což jsou většinou samopaly, pušky, anebo brokovnice. Jakmile máte vybavení, můžete se vydat na dlouhé putování městem, kanály nebo dokonce divočinou a cestou se snažit od sebe dostat ty protivné zombí. Aby to nebylo příliš jednoduché, tak v této hře naleznete mnoho speciálních zombí, jako je například Hunter, který má tu schopnost, že na vás dokáže skočit z velké dálky a povalí vás na zem, což vám znemožní jakýkoliv pohyb a spoluhráči vás musí zachránit dříve, než bude pozdě. V této hře je hlavně důležitá spolupráce, protože bez ní se příliš daleko nedostanete. Na konci každé mise, kterou úspěšně odehrajete, jsou statistiky, které mezi sebou můžete porovnávat. Naleznete zde například, kolik zombí jste zastřelili, kolik jste jich zabili zbraněmi na blízko, dále ve statistikách je například to, kdo ze spoluhráčů byl nejvíce zraněn, a v neposlední řadě se můžete třeba kochat i tím, kdo způsobil největší škody tanku, což je boss, který není ale v každé misi a stejně jako generování zombí je vše náhodné a nic není naskriptované. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemný zbytek dne. Tuto hru doporučuje obchod GameSell.